Drahý soudruhu prezidente, milí soukmenovci, Wollnerovi zpratci. Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, Havlovská pátá kolono islámu. Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, Havlovský odpade. Náš prezident svátek má, musela země zaspívat. Najprv bych chcel pozdravit kamarátov národovců v Česku, najmä pána Konvičeku. Vy, český národovci, nejste taky kvalitní jako my, slovenský národovci, hej? A to je dáno tým materiálom, s kterým robíme čo? To se nedá nič robiť. Dobrý den. Dobrý den, já jsem Kvíro Bílý, profesionální zemanovec. Tak se aspoň představ, ne? Duba, duba, du! No, teď jinak do zpěvu. Jste si to pěkně užili na Silvestra, co, kamaráde? Kdo z Silvestr? Můžu vůbec česky? Češka, těžká! A chcel by som vám dnes predstaviť program našej národnej, sociálnej strany slovenských pracujúcich. Najprv také dve základné, neotrasiteľné istoty. Ako my katolíci hovoríme, také dve dogy. Jozef Tiso a Elan sú absolútne bohovskí, hej? Samozřejmě velice nás neklidnilo, jak psala včera Babiš Fronta o tom, že ten Bakala zdrhnul a ponechal horníkův na krku státu. Jak si to vy cipy tam v Praze představujete? To jako bude nový pořad Chcete mě? Tu je Franta, 20 roků robil na šachtě, zuby mu vybil zbíjak, tak je vhodný k dětskám. Výborný na domácí práce, třeba na ražení metra. Přátelé, vejte se sami. Tady mám obrázek Ježibaby. A tady mám fotografii soudružky Semelové. No uznejte, že podobu by mezi nimi našel snad jedině blázen. Miluj Zeman, miluj Zeman, miluj Zeman, miluj Zeman, Miloš Zeman, miluj Zeman, miluj Zeman, Miloš Zeman, miluj Miloš Zeman, miluj Zeman, miluj Miloš Zeman, miluj Zeman, miluj Zeman, Náš prezident svátek má, musela země zaspívat, ať mu naše země zaspívá. Vážený pane prezidente, drazí soukmenovci, havlovští potrati, drahý pane Konvičko. Mám radost, že jste se, pane Konvičko, postavil po boku pana prezidenta také jako anglicky hovořící osobnost, a to ve svém videovzkazu pro pana kandidáta Trumpa. Ovšem, řekněme si to na rovinu, vaše angličtina zatím nedosahuje libozvučnosti a krásy angličtiny pana prezidenta. A proto jsem pro vás připravil následující výukový text, který byste se do příště mohl naučit. Dear Mr. Trump, my name is Little Pot. I am not familiar with the Pol Pot. It's just a name. Maybe you know our Mr. President, small land or little nobility. I hope that you win, because we have the same dream. Pure Europe and USA without fucking Muslims. I have some good ideas how to make it, like kill them and make food for animals from them. Tin tang chinai de quanti. Wo kei ni che thai? Wan te chang kai shik. Wo jian wei ni fu. Wo de kung pao? Chi ni de kung pao. Wo de shui ju ju? Chi ni de kung pao. Wo de ping pong? Šín jde kung pao. Stredobodom nášho programu je rodina, ako to tam entuna hovoril Ujo Andrej. Uznávame len kresťanské hodnoty, ako je rodina, deti a upalovanie homosexuálnych uchylov a bosoriek. Jirko, ty jsi to úplne pomotal. Poď, podívame sa na to spolu ako ve druhé třídě. Tak. Tohle byl soudruh prezident Husák. Pro lidi v naší zemi
byl stělesněním láskyplné podřízenosti vůči Rusku a orientaci na východ. Takzvaná lidská práva bral jako západní pitomost. Proti tomu se postavili zlí lidé, jako byl třeba ten Havel, a vytvořili tu takzvanou chartu 77. Ale hodní lidé, kterých bylo mnohem více, podepsali antichartu, třeba tyhle. No a tohle je soudruh prezident Zeman. Pro lidi je stělesněním naší láskyplné orientace na Rusko a také na východ. Takzvaná lidská práva bere jako západní pitomost. A ti zlí lidé, kteří jsou proti němu, jsou Koller a ta Dusilová. A tohle jsou hodní lidé, kteří ho podporují. Všimni si, jsou to vlastně ti stejní. Už chápeš, proč ti ten Koller a ta Dusilová nemůžou připomínat antichartu? Tak vidíš. A Jirko, prosím tě, ještě jedna věc. Vídeň už od roku 1945 není součástí Německa. Tak si to s Milošem na Hradě opravte, jo? No tak když se ti české holky nelíbí, tak si táhni zpátky do Sýrie. Hlavně, že se ti líbily na Silvestra, co? Kolíne, kolíne. Aha, jasně. Zpívat a tancovat. To vy umíte. Práce ta vám tak nejde, jasně. No, tak prosím tě, tak se aspoň představ. Duba, duba, du. Zas ta tvoje písnička. A co mám dělat? To mám zpívat jako s tebou? Duba, duba, du. Duba, duba, du. To se ti líbí? Duba, duba, du. Tak. Duba, duba, du. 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 A duba, duba, du. A duba, duba, du. A duba, duba, du. Stop. Duba. Jo, takhle. Takhle přenášíte tu svoji kulturu. No tak to teda ne. No nezabili byste ho? Mr. Trump, I am also good Trump. Myslím, že to dnes stačí. Ještě vám povím takovou anekdotu. Lebo vy čehuní vraj máte rádi srandu? Ako urobíte zo zlého Čecha dobrého Žida gulometom? Tak, s pozdravom takým našim národoveckým nasrač se s vámi lučím. Dovidenia. Your little pot. Goodbye. Ním Miloši. Ahoj.